Sáro, ne, nehybej s ní. Odvídej k synku. Aspoň na druhou stranu plotu. Jo, dobře, pojď k si. Pojď. Jdeme, holka. Nevím, jak si to mohla udělat. Tak, tady budeš přivázaná. Sáro, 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 jsi v pořádku? Sáro. Co se stalo? Ale, disk si tě schodila, odmítla ti skočit. Jo, jo, aha. Chceš to zkusit znovu? Ne. Radši ne. Odvedu si ji do stáje. Odsedlám ji. Vezmu si na ohlávku. A když tak ji tady vykrokuju. Dobře. Pojď, jdeme. Jdeme, holka. Chápeš jí? Už několikrát spadla. Jo, ale vždycky se hned postavila. Teď si viděla, že hned se ona prostě nepostavila. Takže třeba to zkusí znovu zítra. Co ty víš? Třeba se teď jenom trošinku bojí. Nebo nemá na to náladu. Víš co, i tak přesto to byl hrozný pád. Hodila jí do překážky. To máš vlastně pravdu. Nechala jste jí ohlavku, tak já ji donesu. No, nechala jsi tady ohlavku. Jo, děkuju. Jsi moc, moc hodná. Ale to nestojí za řeč. Je to jenom ohlávka. Jenom. No, jenom. Jdeme, pojď. Nevím, zdá se mi taková zklamaná. Je taková. Ale jak jsi říkala, třeba se mi bojí, dáme jí čas. Pojď holka, nechám tady na malinkém místečku trošinku vykrokovat do kruhu. Takže vlastně tě trošinku vylonžu. No dobře, už to tady děláme 10 minut, tak to by mohlo stačit. Tak pojď.